U fakultní nemocnice v Hradci Králové jsou nyní zpoplatněny parkovací plochy nedaleko hlavní brány. Díky tomu dochází k větší obrátkovosti vozidel, která zde parkují kratší dobu, a není už tak velký problém najít zde volné místo k zaparkování. Dříve zde byla vozidla odstavena třeba i celý den. Tyto parkovací plochy provozuje fakultní nemocnice. Zpoplatněny v současné době nejsou parkovací plochy v zadní části nemocnice, kde dochází po naplnění kapacity parkovacích míst k porušování pravidel silničního provozu. Odstavená vozidla zde působí překážku v provozu a jsou následně řešena městskou policií. Je zde problém ten, že zde není zajištěna obrátkovost parkovacích míst. Pokud by i tato místa byla zoplatněná, byť symbolickou částkou, bylo by zaručen jejich režim střídání častější a řidiči by neměli problém nalézt tak parkovací místa. Doporučujeme při návštěvě fakultní nemocnice využít placená parkovací místa u hlavního vjezdu.